Dobrý den, zdravíme vás z Manily, z Filipín. Teďka jsme na návštěvě testovacího centra pro svářeče. Takže tady jsou různé kabinky, kde uchazeči o práci musí udělat různé úkoly. A máme tady i dozorčí, včetně z organizace TESDA, což je filipínská státní organizace, která uděluje svářecké licence. Takže tady probíhá nejenom testování, ale také tady může probíhat akreditace a udělování licencí pro svářeče, abychom zajistili, že k vám půjdou pouze ti nejlepší lidé s těma správnýma zkušenostmi, která vaše firma potřebuje. Trainer and one of the candidates being assessed.